hráčem utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Milan Knobloch. Milane, bylo tam hned několik těžkých situací pro vás, která byla ta nejsložitější? Tak já dobrý den, předně děkuju moc za cenu, ale dneska ten svůj výkon musím hodnotit na dvě části, nebyl jsem vůbec spokojený s rozehrávkou dneska, která by se mi měla dařit líp, ale abych se vrátil k té otázce vaší, tak nejtěžší byla ta situace asi jak hlavičkou Albasy a podařilo se mi to vlastně vytáhnout do tyčky a pak ještě na lajně zalehnout, no, takže asi tohle. Pak tam byla ještě jedna tyčka, tak to vypadalo, že i štěstí dnes při vás stálo. Jasně, tak tam Van Buren, kdyby to trefil, tak tam už jsem nemohl nic dělat a ještě musím pochválit Matěje Chaluše, který to výborně dohrál potom a znemožnil Basimu dorážku, to by byl taky gól určitě, takže. Dneska bylo hodně složité počasí, hustě pršelo, vítr foukal. Bylo to složité i pro vás osobně? Jo, tak ten vítr byl opravdu nepříjemný. Všechny nás to tak nějak zlobilo, když jsme chtěli dát dlouhý balon, tak prostě ten vítr s tím dneska, myslím si, že mával. No a jako museli jsme se s tím nějak jako vypořádat, ale úplně z toho utkání jako nemám dobrý pocit. Chtěli jsme předvíst lepší výkon a podle mýho názoru dneska si ten bod musíme brát, protože Budějovice měli dneska víc šancí, než my si myslím. No. Vyjma toho dnešního výkonu si říkám, jestli ta přestávka pro vás nepřichází nevhod, protože se ty vaše výkony i výsledky zvedaly. Tak máte pravdu, hlavně teď si dovolím říct, pak v tom domácím prostředí jsme zvládali utkání s týmama, který jsou okolo nás. Ať to byla prostě tady Olomouc třeba, nebo Bohemku ještě v té době. A pak jsme udělali ještě tu sérii, kdy byly snad 4 vítězství za sebou a to nás posunulo nahoru a už ta tabulka nevypadá tak špatně jako ze začátku sezóny, kdy vlastně jsme byli nějakou chvíli na 16. místě.